Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska jsem až tak překombinoval, kde zaparkuju, abych měl nějaký dobrý záběr, až jsem rád, že jsem skončil vůbec někde ve stínu, protože je hrozný vedro a je to vůbec mazec najít nějaký dobrý místo. Měl jsem úplně luxusní, ale to bylo prostě na úplným sluníčku, takže za prvý by nebylo nic vidět, za druhý bych se mezi tím uvařil. Takže doufám, že teď se při tomhle videu neuvařím a stihnu to, co chci říct. Jak jste si všimli, tak tohle video není o politice, ani o nějakých aktuálních dění, žádný virál. Je to zase něco k výchově. Je to téma, který mám trošičku v hlavě už od víkendu, kde jsme zažili takové zajímavé zážitky na dětském hřišti s jedním dětskem, co si hrálo s naším prckem. A napadlo mě tohle téma těch hranic. Už jsem to zmiňoval v některých videích, ale zmíním to znova. To, jak my vychováváme ty děti, tak se to dá připodobnit nějaký ty oficiální nevýchově. Je to vlastně výchova s takovým nějakou úctou k tomu dítěti nebo respektem k němu a empatií k němu a vnímání a potvrzování jeho pocitů, jo? Protože ty děti jsou hodně často takový nechápaný a tlačený někam, kam nechtějí a je potřeba spíš to dělat i hodně podle nich, aby oni si hledali svou vlastní cestu. To, že ve výchově jsou potřeba nějaké hranice, to není nic překvapivého, to jo, kdo ať už děti má, nebo se o to nějak trochu zajímá, tak to určitě ví, že se to hodně řeší, že děti musí mít hranice. Jo. Otázka je proč. Jde o to, že pro ty děti, když vlastně přijdou na ten svět, tak jsou z určitého hlediska, to je fakt nepopsané list papíru a oni cokoliv zažijou, tak je pro ně novinka a tím se vytváří ten jejich svět. Jo, a když by ten svět neměl žádný hranice a byl úplně neomezený, tak oni se v něm začnou ztrácet. Jo, tak platí to i pro malinký děti, který proto si užívají, i dejme tomu v tom kočárku, když já kočárky nemám rád, jo, nebo když jsou někde u mámy v šátku, jo, nebo tak jsou rádi za takový omezený svět. A čím je to dítě starší, tak se mu ten svět sice rozšiřuje, ale když by se mu rozšířil až moc, tak ho to prostě zahltí a to dítě z toho je nervózní, nesví a hledá, úplně instinktivně hledá nějaký ty hranice. A ty hranice nejsou jenom fyzický, jsou i psychický, jsou to hranice i v nějaký té výchově, respektive v tom přístupu k tomu dítěti, to, jak se ten rodič tomu dítěti chová. Jo, to dítě očekává nějakou jistotu, ať už v tom svém okolí fyzickém, tak i v jistotu v těch rodičích, to, že vlastně ty rodiče se chovají předvídatelně, dle nějakého jakoby řádu, režimu, pravidel a ty pravidla se rovná ty hranice. To znamená, samozřejmě těch pravidel je víc, které můžou nějakým způsobem fungovat, nějaký jakoby podmíněný a tak, ale ta hranice je vlastně ten část těch pravidel, to je vlastně ten bod, kam by to dítě už ho nemělo jakoby přesáhnout. A jde o to vlastně nějakým způsobem, jde o to, kde ty hranice jsou, jak daleko a jakým způsobem se nastavují. Tohle video bude takový první video z takové série ohledně výchovy a hranic v nich. V tomhle prvním videu zmíním to, jak to máme nastavené u nás doma. Jo. To je totiž ten způsob, který znám nejlíp. Řeknu jeho podrobnosti, výhody a jak to děláme. Potom v dalším videu, který dodám snad brzo, aby to mělo nějakou kontinuitu, tak vlastně popíšu nějaký další způsoby, který znám ze svého okolí. A zmíním, jaký jsou jakoby tam nevýhody, jak to funguje, nefunguje, jaký to má jakoby projevy. Jo, neříkám, že jsem nějaký odborník, ale mám do toho nějaký vhled, zkušenost už nějakou a snažím ne to vložně studovat, ale nějak nad tím přemýšlet, aby to mělo hlavu a patu. Začnu těma našima hranicema, který děláme my a který znám jakoby nejlíp. Vzdálený hranice, tomu říkám. To znamená, je to vlastně hranice, která existuje, ale je jakoby co nejdál to jde. A ta hranice není určená tím, že bych si řekl, že ji někde chci nastavit. Jo, že bych si řekl, takhle chci to dítě, jakoby, aby tohle dělalo, protože já chci, aby to dítě se chovalo podle sebe. Jo, já mu nechci vnucovat tolik jako nějakým chování, když to nejde úplně takhle idealisticky. Je taky taková možnost nechat úplně liberální výchovu. Což zmíním potom dál. Ale tam ty hranice, protože jsou potřeba, tak někde musí být. Já jsem přišel na to, že ty přirozené hranice, které jakoby vyplývají z
z toho jednání s tím dítětem, nějaký interakce a s tím, jak já k tomu přistupuju, nebo my jako rodiče, tak to jsou ty hranice, které jsou hranice vlastně mý osobnosti. Jo, není, je to o tom, že já si neříkám, chci, aby dělal tohle, nechci, aby dělal tohle, ale prostě když se stane nějaká věc, určitý moment a mě to v tu chvíli už jako fakt vadí, jo, že už si říkám, to je moc, tak tu hranici v tu chvíli nastavím. Tohle má, tenhle přístup má výbornou výhodu v tom, jak není jakoby nějak naprojektovaný, jak není nějak jako načtený nebo nadizajnovaný, naučený nějak zvenku, ale jak jde zevnitř, tak vlastně ty hranice jsou pořád stejný, furt jakoby fungují stejně, nebo se, když už se posunou, tak jakoby úplně přirozeně s tím vývojem. Problém těch uměle nastavených hranic je, že je strašně těžký je dodržet. To je něco jako když člověk lže a musí pak tu lež pořád vlastně se jí držet a musí se hlídat, aby jí jako nepřekročil, protože to je nějaká něco, co je vymyšlený. Tak ne, že by ty hranice byly lživý, to bylo jenom jako příklad. Jo, ale to jsou ty vymyšlené hranice, ty pevně nastavený, že vlastně ten člověk je musí pořád stejně dodržovat. Protože když to neudělá, tak to dítě se začne v tom ztrácet, o tom taky budu ještě mluvit. Jo, takže tím, že máme my tyhle ty hranice přirozený, tak jsou vlastně pořád stejný. Příklad, jo, co vlastně to dítě nechám a nenechám dělat. Když byl třeba malej, ležel na přebalováku, vedle stěny, tak začal prostě prstama jezdit po té stěně. Jo, takže potenciálně, kdyby ta stěna barvila, tak bude mít bílý prsty, což se teda nedělo. A třeba žena mu to chtěla zakazovat, ať to nedělá. A já jsem říkal, že to nechá dělat, protože to vlastně ničemu jako nevadí. To spíš jenom člověk má v hlavě pocit, že by to asi neměl dělat. Jo, to je takový ten dobrý ukazatel. Když mám pocit, že by to neměl dělat, ale vnitřně to jako necítím, že to je špatně, tak to tomu dítěti nebudu zakazovat, protože jakoby je to vynucený. Jo. Není to úplně ze mě. A mě třeba osobně a vlastně ženě to pak taky došlo. Jo, že jí to vlastně nevadí, že to ničemu nevadí, když takhle to dělá tím prstem. Jo. A takže jsme ho to nechali dělat a časem to stejně přestal dělat, pak už, když ho nepřebalujeme, že, tak už to stejně neřeší a zase dělá miliony jiných věcí. Jo. A, takže tohle má jak tu výhodu tu, že ta hranice jako vychází z nás, že tady jsme ji nenastavili, že si to mohl dělat, jak chtěl. On mohl se svobodně takhle projevovat, už jako malinký. A zároveň... Jiný příklad je ta hranice opravdu nastavená. Když třeba sedí u stolu, jo, kouká třeba na YouTube na něco, to už jsem o tom taky mluvil, jak sedí u počítače relativně často. A on sedí na té židli a prostě si jako sklouzne z té židli a dá si nohy na stůl. Že? Tak to já mu řeknu, dej si ty nohy dolů, na stůl se prostě nohy nedávají. Že? A on to občas dělá znova, ale já mu to vždycky řeknu a to je přesně ta hranice a on ji samozřejmě testuje. Jo? Takhle ty děti fungují s těma hranicama, zase to každý zná. Že prostě ty hranice pokoušejí, o tom budu dál mluvit taky. Takže takhle mu ji nastavím. Ještě jedna výhoda těch vzdálených hranic je to, že jich není tolik, je jich málo, protože to dítě se ho pustím tak docela daleko, že on se k těm hranicím dostane málo často. Takže já mu nemusím tak často něco zakazovat. A to dítě se necítí jakoby strašně jakoby utlačovaný a omezovaný. Jo? To je taky problém, bývá s problém s výchovou, že ty děti jsou moc utlačovaný, moc se na ně tlačí nějak mocensky. A to dítě se cítí prostě pak sevřený a musí proti tomu nějak bojovat a rebelovat a dělá prostě bordel. Že? Potom. Takže když já mu nastavím těch hranic málo, že jsou tak daleko, že se k ním často nedostane, tak vlastně mu nemusím pořád něco zakazovat. Jo? Ale ty hranice tam pořád jsou jo? A on má relativně dost velkou svobodu. Ale prostě vždycky někde narazí a narazí stejně. Co se týče prosazování těch hranic, tak to děláme stylem, že se o tom bavíme. Jo? Je to nějaká dohoda, je to nějaký rozhovor a ústní jako domova. Rozhodně neprovozujeme jakýkoliv fyzický tresty, mlácení. S tím jsme nikdy nezačali a teď už ani nemůžeme začít, jo? Protože za prvý prcek už to mlácení zná od jiných dětí nebo z nějakého seriálu, takže ví jakoby co to je. Když on nás někdy bouchne, tak mu říkáme, že ať to nedělá, že to prostě neděláme, že to bolí. Jo, ať to prostě takhle nedělá. Já mu třeba říkám, že jakoby mlátit může někoho jen třeba v sebeobraně nebo když se bude bránit. Jo, to je spíš něco do budoucna, ale už jsem to zmínil někdy. Jo, ale takhle to nemůžeme dělat. A zároveň my se občas jako nějak pošťuchujeme nebo se perem. Jo, v tu chvíli, kdybych ho já teď praštil, tak on si myslí, že to je spíš hra a praští mě taky, že jo. Takže abych ho mohl začít teďka už fyzicky trestat, abych ho musel pak seřezat, aby se z toho rozbrečel, to je prostě mě z toho úplně běhám rád po zádech, něco to představit, jo. Takže prostě to absolutně odmítáme, ty fyzické tresty a je to formou té dohody. Je to těžší,
Jo, je to krátkodobě těžší věc, ale dlouhodobě je to obrovská výhoda pro to, jak to dítě nějakým způsobem míst, jo, protože se nezatíží tímhletím tím fyzickým trestem. Ten fyzický trest vytváří jako propast mezi tím rodičem a dítětem, protože ten rodič dělá něco, co je naprosto, jakoby to dítě se nemůže vůbec bránit. Je to prostě mocenský akt, dominantní, který prostě fyzickou silou to dítě něčemu nutí a ten rodič tu fyzickou sílu má enormní proti tomu dítěti, jo. A to je to prostě, takhle toto dítě vnímá, že to je prostě úplně nepoměrná jakoby síla. To, co ten rodič dělá, to dítě se nemůže ani náhodou bránit, jo. A ještě mu je pak z druhé strany vyčítáno, že třeba se nemlátí jiný děti a tak, že. Takže toto dohodou, jo, ty hranice je to o tom, že já mu říkám, co nemá dělat, jo. Blbý je, že se to dostalo do fáze, ale to je prostě stav, to je to, jak máme my v rodině, jo, že odkud pocházím já a žena a tak. Že jakoby občas to dojde k nějakému křiku úplně, ale zvýšeným hlasům, jo. Takže jakoby nějaký ekvivalent toho fyzického trestu je nějaký zvýšený hlas už jakoby naštvaný, protože teď už je prcek ve věku 3 let, kdy prostě je to fakt taková, já tomu říkám, taková první puberta, kdy fakt jako se spouzí a fakt si dělá, co chce a schválně jakoby úplně drsně do těch hranic, když má jedno nastavený. A furt zkouší, provokuje a dráždí a je mu potřeba fakt něco zopakovat několikrát. Jo, i to dělám stylem, že když potřebuji říct něco důležitého, tak si prostě kleknu k němu a mluvím mu z očí do očí, jo, nebo mu řeknu, teď ti chci něco říct, poslouchej mě a něco mu řeknu, jo, zeptám se ho, jestli tomu rozumí, on řekne, že ne, protože na všechno říká ne, jo, a jde pryč, ale rozumí tomu. A jo, a je to prostě o téhle dohodě, která, a to funguje stylem, že to trvá dlouho, než ta dohoda začne fungovat, jo, protože mu to jednou zakážu, po druhý, po třetí, tak to dávání nohou na stůl, jo. Už jsem mu říkal, prostě jsme mu říkali 10x, 20x a stejně tam bude dávat. Jo, ale časem za nějakých prostě 2-3 měsíce už tam ty nohy dávat prostě nebude. A nebude to vynucený nějakým fyzickým testem, který by stejně nakonec nefungoval. Jo, protože něco zakázaného by stejně on nakonec jako chtěl pak dělat. Takže takhle fungují ty naše hranice. Jo, jsou vzdálený a jsou tvořený nějakou domluvou bez fyzických trestů. Stejně tak bez jakýchkoliv trestů, odměn nebo něco takového. Je to prostě o té domluvě a respektu vzájemně. Takže, to by bylo k té první části všechno. Myslel jsem, že to bude jedno video na všechny typy hranic, ale nakonec jsem se tak rozpovídal, že z toho je jenom tohle úvodní video. A jak jsem říkal, tak budou následovat nějaký další. Pokud se mnou souhlasíte nebo máte nějaké svoje zkušenosti v tomhletom aspektu, tak určitě komentujte. Pokud se vám ten náš přístup líbí, nebo i jak jsem to podal a dalo vám to něco, tak to lajkujte. Dislajkujte jenom pokud svý děti mlátíte a jste na ně ošklivý, tak hoďte klidně dislike. Jo, jinak věřím, že samozřejmě se snažíte k dětem přistupovat nejlíp, jak to dokážete. Jo. Tam není prostě špatný přístup. Jo. Když to dělá člověk fakt opravdu od srdce, přirozeně, tak je to vždycky správně. Jo. Taky jsme jenom lidi. To je takový to, co jsem chtěl říct na závěr celý série, můžu to říct i teď. Jo. Že jo, já neříkám, že ten můj způsob je nejlepší, já vím, že pro nás je nejlepší, protože takhle to chcem dělat a už jsme si na to zvykli, jo, ale nikdy nebudu jakoby naštvaný nebo se zlobit na přístupy jiných lidí nebo i třeba mých rodičů, kteří mě vychovávali jinak, jo, protože to všichni dělají tak, jak to dokážou teď. Důležitý je, aby v těch konkrétních momentech prostě to dítě bylo v nějakých rozumných mezích, aby ten rodič byl pro něj čitelný, jo, i když jsem prostě, já nevím, horší rodič nebo tak. Tak hlavně, abych byl, jakoby, dá se říct, upřímný v tom, jak se chovám. To je pro to dítě nejdůležitější, jo. Ať už jsem prostě super nějaký hodnej, nebo liberální, nebo jsem přísnej, nebo tak. Tak důležitý, abych byl takový, jako jsem opravdu já, aby to nebyl nějaký projekt, jenom že si něco říkám, tak musím to dítě vychovávat, ale přitom to není skutečně ze mě. Jo, takže ještě jednou, pokud se vám to líbilo, lajkujte, nebo dejte komentář. A pokud je tohle první video, který vidíte, nebo zatím jste se ještě nerozhodli, tak určitě dejte odběr, protože si myslím, že i dál budou různý zajímavý témata podaný trošku takovým hlubším pohledem, než by mohl být třeba běžný. Jo, to si myslím. Tak jo, takže se mějte fajn. I dneska přežijte to vedro, jo, pijte hodně tekutiny, ne jenom čistou vodu, ale třeba trošičku oslazenou, nejlepší jsou nějaký čaje jakoby hodně ředěný, ne ovocný, ale třeba nějaký rooibos nebo bancha, sencha, takový japonský a tak, to je na to teplo nejlepší, aby ta voda zůstávala vevnitř. Málo soli, protože to taky odvodňuje. Kafíčko si dejte, ale počítejte s tím, že to vás taky odvodní, takže pak do toho zase přihodit nějakou tu
nějakou tu tekutinu. Takže to byl takový makrobiotický závěr, takže to se doufám takový, že tak teď už mažu. Čau, mějte se.